Hello, já jsem Gotu, vítej do dalšího z World of Tanks. Taká s tankem TYP 62, tier 7 s čínským lehkým tankem, kterému byl nedávno změněn matchmaking. V tom této aktualizaci mu byl přidán matchmaking jako normální sedmičce místo toho, jako měl předtím jako osmička. Tudíž nemůže už potkat desítkový tanky a může se dostat do bitek, kde jsou i tier 5 a tomu tanku to rozhodně prospělo. Byly takový názory, možná až teorie, že by ten tank mohl být potom OP, a neříkám to, že je to úplně pravda, nemyslím si to vyloženě. Řeknu to takhle, rozhodně mi nepřijde nějaký silnější než 29. Jako to, že na týru 7 jsou ty těžké tanky extrémně silné a zbytek dost slabých, stíhače a střední tanky, to je věc druhá, ale mimo je lepší než 29, mi ten tank nepřijde. Ale je rozhodně vysoce kompetitivní stroj, dobrý, ale že by nějak rozbíjel hru, to si úplně nemyslím. Ono totiž předtím byl docela zoufalý, jako když si představíte, že tohle jezdil proti desítkám, tak to bylo hodně, hodně smutné. hodně smutné, jo, dříve tenhle tank byl ne vůbec dobrý a to ještě byl už zlepšený už předtím, ale ježišmarja, si představím, že ten tank ještě byl ještě předtím, ještě horší, jo, ježišmarja. No, katastrofa, ale teďka už to zrovna katastrofa není. A minimálně než jeho kolega VZ 131 je ten stroj, mi přijde už teďka lepší, což je ironie, protože dříve roky to bylo přesně naopak, kde byl vyloženě, VZ-ko bylo vyloženě lepší verzí typa 62, teďka už bych řekl, že to naopak. Protože VZ-ku byl naprosto, byl zamordovaný, naprosto zamordovaný. Nejenom, že mu byl zhoršen dohled z 390 a 370, ale hlavně teďka nabíjí přes 6 sekund s tou sídlem a bratry ve zbraní s 200 alfou. Jo, přes 6 sekund, paráda, úžasný, jo, úžasný, no, prostě katastrofa, jo. Když to tady tomu tanku zůstalo to samé dělo, které předtím bylo vyloženě horší verzí toho VZ-ka, teďka už to neplatí, protože VZ-ko, jak jsem říkal, zhoršili. Nějakých 4,5 sekundy nabíjení, 180 alfa, 145 průbojnost. Je to velice podobné dělo, jako mají tier 7 střední tanky, například T-43. Na rozdíl od T-43 ten tank má dost lepší chování děla, může motorovat vertikální stabilizátor a má hýty, které nejsou vyloženě špatné, ale vyloženě dobré taky ne. 220 průbojnost na hitu je takový mech, jako proti Tigroidu a dobrý, ale jako to je tak všechno. Defender nebo je strojka není až tak dobrý cíl pro ten stroj furt. I když K4 bude taky dobrý, ale jako jak dneska víte K4, že jo. No, K5, jo, možná na druhou stranu to by mohlo být solidní cíl, ale tenhle tank je teďka opravdu, jako říkám, není vůbec špatný. Solidní chování dělá, solidní alfa, solidní prostě přesun za pohybu, poškození za minutu, dohled, kamufláž. Je to solidní stroj a myslím, že rozhodně lepší než třeba takový Komet, se mi hraje rozhodně lépe, je to teď příjemný stroj na hraní, což se dříve říct nedalo. A to je asi ten největší posun, jo, že prostě teďka ten tank je vyloženě příjemný na hraní, což předtím nebyl, a že by byl prostě nějaký prostě rozbitý a strašně dobrý, to mi až tak nepřijde. Jinak k této bitvě, viděli jste, že nejdřív tam od nás nejel téměř nikdo, tak jsem byl takový trošku opatrnější pro jistotu, protože se může stát, že by tam nejel hromada lidí, abych umřel, to jsem nechtěl. A jak jsem byl opatrnější, pak jsem s tím, že od nás, že od nepřátel jsem taky nikdo nejel, ale jak jsem mohl začít jet dopředu a trošku je tady tlačit. Bohužel jsem tu artiu nedal na dvě rány, když bych průměr měl, ale obě dvě rány byly podprůměrné, zvlášť ta první, takže utekla ta nezbednice, ale co se dá dělat. Můžete osmo lepší pracovat na tom VZ-ku, který, jak říkám, je teďka vyloženě horší verzí tady toho typa 62. A jak to byl můj oblíbený tank před tou aktualizací, tak ho naprosto smrvili to VZ-ko. Jo, spousta těch chytkých tanků lidi říkají, že je zničili, ale není to pravda. Například LCčko, Bulldog, to co mi napadne. Někdo říkal, že je Ručko, ale ten člověk asi nebyl duševně příčetný, nebo já nevím. Jo, tam je to jenom o tom, že ty tanky jsou prostě trošičku jiný než byly a že si ty lidi na to musí zvyknout. A to jsou furt vynikající stroje, ale to VZ-ka, nevím, jako nevidím to, jak může být ten tank dobrý, když nabíjí přes 6 sekund a má 200 alfu, to opravdu nevidím, jo. Já si uvědomuji, že na tier 7 a tier 7 200 alfa není špatná, ale jako když máte ještě 370 dohled, no, no nevím a nechci to VZ-ko teďka hrát. Když to typa, ano. Jak jsem ho předtím, to byla katastrofa, nebo jsem ho hrát nechtěl a spíš jsem hrál ho, tak to bylo jenom kvůli nějakým misím, když jsem prostě říkal, no, budu zkušený udělat nějaký ty mise, hrát jako nekňubák, abych udělal ty mise, protože nějaký ty mise se nejde udělat normálně. A aspoň přitom trošičku vydělám, protože je to přece premium tank, jako opravdu trošičku, ale lepší trošičku než nic, že ano. A nebude mi vůbec zajímat, když si budu kazit statistiky. Navíc jsem potom ještě hrál s tím tankem taky na notebooku, tak nějak jako podivně, takže statistiky tady s tím tankem úplná katastrofa, ale to mi vůbec nevadí. Protože je to úplně jedno a
tady na těch statistikách u toho tanku jsem si opravdu moc nezakládal. Tady víte, že to dělo fakt vůbec nejšpatný, ale jako není to úplně super duper dobrý, jo. Předtím ten tank taky nebyl tak jako super duper dobrý, jeho chování dělo se nezlepšilo. Jako na týru 7 je to pěkný, ale že by to byl nějaký ultra chování dělo, jako mají nějaký devítku velký tanky, to teda není. Tady jsem měl štěstí, že to VKčko nemělo toto dělo, protože to byla velká chyba ty tak moc kukovat. A vyloženě jsem si říkal o to, abych tu ránu dostal. Dal jsem na běh heaty, protože tu KP5 jsem si říkal, že pítají municí do ní plácnout to. Ten APčko, že by neprobylo, už oni zabili, tak jsem dostal nabíjet APčko a objel jste ISko a proti ISku je to hodně docela dobrý, ale pozor na spodní plát, do kterého to není úplně jisté to probít, protože tam má pásy, které přidají extra pancíř navíc, oproti třeba IS2 Berlin a tom to prostě můžete neprobít. Sučko si myslel, že mě vykoukne, tak jsem mu to rychle rozmyslel. Jsem mu to rozmluvil, že to opravdu dobrý nápad není a dokonce jsem mu teďka snad treknu po druhý, nebo to byl nějaký řidič, něco takového. Rybákovi se taky mě zachtělo, to se mi taky nelíbilo, jak jsem se tady trošku schoval za ten kopec, jenom tak jako trošičku. On tady teoreticky by nemusel mít dohled na tom je spotnout, protože jako pálí hodně blízko mě, ale nevím, jestli mě vidí. Jako střílím, což mi hodně snižuje kamufláž, ale rybák nemá už moc dobrý dohled, jak to zhoršili a přece nějakou tu kamufláž tam taky mít budu. Takže mi možná neviděl, těžko říct, ale nějakou tu ránu jsem mohl dát a počkám, až na ní vyjedou spojenci. Ještě bych rád dorazil to SUčko, když už jsem v tom, což se mi tady podaří, tady ta rána nebyla moc lehká, ale jsem předtím netrfil toho rybáka, takže se to trošku vynulovalo. No a teď můžeme zabít toho rybáka, který je teďka tam obmráčený a není to opravdu pro nás teďka složitý ho trefit a potom ho ten pravděpodobně dorazí. No, teď už zbývá to VKčko, což bude problém, a tak jako problémy se vyplatí odložit. Nechám ho v klidu nakonec, nikam neuteče, takový pomalý krám, takže můžu v klidu si tady dojet a najít ty artiny. Třeba tu N2, která mi utekla a učinit spravedlnosti za dost a poslat je do garáže. Takže jdu na to, tam už se objevila ta N12, tak tu už asi nezabiju. Jak říkám, to VKčko není důvod teďka se s ním zabývat, jako je pomalej. Tady ty tanky se platí nechat nakonec. No, on ještě nemá nějak extra nebezpečný, že v klidu můžu tady zabít ty artiny, což bylo i už dvě jsou mrtví, ještě někde ten Crusader, který je dokonce támhleho, tak to bych ho mohl trefit, uvidíme, se mi to podaří, on utíká, bohužel se to nepodařilo, tak to jsem se ani nepokoušel po něm střílet, ale teď už zbývá nám to VKčko, no ještě furt je tam ta artina, ten se o ní postará. Ale když můžeme já a to TVPčko, případně naše artina se o ně postará, to TVPčko ještě skoro plný, ale ta semička je úplně plná, no artina už se začíná stát toto VKčko. Já ho bohužel na ránu pravděpodobně nedám, protože mám jenom 180 alfů, ale uvidíme, hele tady je. Bohužel já jsem tady udělal takovou chybu, že jsem se tady zbytečně ukazoval a tady to bylo zbytečný, jo. Jako já jsem nečekal, že bude takhle výjíždět dopředu, ale bylo to zbytečný. Kdyby nebylo poslední to VKčko, bych byl rozhodně opatrnější a rozhodně jsem opatrnější měl být, protože teďka jsem na ránu. A teď si tam nemůžu dovolit věc, snad to má docela silnou pozici proti mě, proti Martina mě, ne, ale proti mě jo. A tudíž musím být tady jako docela opatrný, protože mě mohl zabít a teď si mě mám zabil, naštěstí jsem využil dobře krytu z té mrtvý terace pětky, který jsem se tam předtím šikovně zabil, protože jsem věděl, že ji možná ještě jednou využiju, ne, samozřejmě, že ne, jsem prostě zabil, ale teďka mi to pomohlo, přežil jsem tu ránu, ale ty ho zabila a konec bitvy paráda. Jako 2100 poškození není na týr jsem tak špatný a 2008 asistence k tomu v devítkové bitvě, no nejde to devítko a osmičko, ale promiňte, ale bylo jich tady těch osmiček pět, takže to je přece jeden z těch těžších matchmakingů, takže to nebyla vůbec špatná bitva, ale docela jsme tu bitvu otočili, no jako nedá se říct, že bychom ji vyloženě nekontrolovali, ale jako nevypadalo to v jednu chvíli dobře, ale tak bylo fajný takhle dovést k vítěznému konci. Protože to ty lehké tanky na takových otevřených mapách, když už není moc tanků, opravdu umí. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem Gotvy a čau.